Dobrý den, vítejte na Labském palouku, jedné z nejkrásnějších lokalit v Pardubicích. A právě tady, v horním patře, nabízíme byt. A proč stojím na tomto místě? Protože stojím téměř u řeky. A přitom podívejte se, jaký malý kousek od domu. Labský palouk je totiž jedinečné místo k bydlení, obklopené přírodou. Labský palouk je slepá ulice na okraji sídliště, kde jsou jen tři domy. Je to doslova oáza klidu a pohody, spojená s moderním bydlením, které jinde nenajdete. Je zde louka, lesík, cesty na procházky, malé dětské hřiště i spousta parkovacích míst. A přitom tady, za parčíkem, hned začíná ruch města. A tento most vás dovede k nádraží, vzdáleného pouze 1 kilometr. Procházkou parkem jste tam za 4 hodinky a na kole za 5 minut. Zrovna tak daleko je to cestou podél řeky do centra města. Dům je novostavba. Byl postaven před 8 lety. Je proto dobře zateplen, má požární hlásiče, kamerový systém i vchod na čipy. A ještě si povšimněte jeho architektury. Z dálky připomíná loď v přístavu. Místo bezpečí. A teď už se podíváme dovnitř. K bytu vás přivede tichá chodba s kobercem a moderním výtahem. Při vstupu do bytu vás uvítá vstupní chodba s velkou úložnou skříní. Vlevo je koupelna, napravo toaleta. Byt má 3 pokoje a 2 balkony, které jsou přístupné ze všech 3 místností. To vypadá hlavní místnost s kuchyňským koutem. Má rozlohu více než 26 metrů čtverečních. Je krásně prosvětlená, vzdušná a má topení s vlastní regulací termostatem, které je ukryté v podlaze. Je zde dostatek prostoru pro odpočinkovou část i pro jídelní stůl. Luxus prostoru dodávají nezvykle velká dřevěná okna v létě s výhledem do příjemné zeleně. Plovoucí podlaha i dveře s obložkami. Kuchyň v kombinaci lesklé slonové kosti s matným černým mramorem je vybavena indukční deskou s horkovzdušnou troubou i zabudovanou myčkou. Je zde dostatek místa na vše, co je potřeba. I místo na vestavnou lednici. Pokud nejste zrovna zastánci otevřeného prostoru, kuchyni lze opticky oddělit a vedlejší místnost použít jako samostatnou jídelnu. Pokoj za kuchyní však dobře poslouží i jako herna, pracovna, dětský pokojík nebo malá ložnice. Poslední pokoj má víc jak 15 metrů čtverečních. Má rovněž vlastní balkon a dominuje mu velká úložná skříň, kam se vejde naprosto vše. A ještě se vrátíme k samostatné toaletě a ke koupelně s praktickou vanou a místem na pračku. A nejlepší nakonec. Byt má super nízké náklady. Fond oprav je pouze 600 korun. Je zde naprosto skvělé SVJ, které se o dům vzorně stará, a slušní sousedé, kteří se starají nejen o své balkóny, ale i o okolí domu. A co říci na závěr? Moc hezky se tu bydlí. Podívejte se, jak je tu upravené okolí, jak je tu klid. Přijďte na prohlídku a uvidíte sami. Ráda vám vše ukážu.